Norbert Šilong je ředitelem nemocnice Havířov. Navzdory probíhající pandemii COVID-19 dokázal v nemocnici zavést nové diagnostické metody a realizovat investiční záměry. Od roku 2015 se navíc aktivně podílí na vývoji a výzkumu distanční medicíny v České republice. Je členem Mezinárodní asociace pro telemedicínu a členem Vědecké rady Lékařské fakulty Ostravské univerzity.